Dneska máme takové zajímavé téma, jak si vzít zpátky svůj hlas. A je to docela jako specifické v tom, že my oba ho nemáme úplně takové jako korektně nastavené. Já jsem trošku nastydnutý, ty vlastně jsi taky po nějaký nemoci, že jo. Tak mě napadlo, jestli ten hlas nám taky jako někdo nevzal. Víš, jako jestli... No, já myslím, že nám ho nikdo nevzal, ale možná jsme si ho sami okleštili. Jo? Protože já myslím, že o tom rozhodujeme sami. Ale můžeme mít samozřejmě pocit, že nám ho někdo bere. Ale myslím, že tenhle postoj nám nikdy k ničemu nepomůže, že je lepší vnímat to, co děláme my, protože s tím se dá něco dělat. Je to tak, jinak nebude to pravděpodobně návod k tomu, jak se vloupat do uren a brát si zpátky svý hlasy po volbách nebo takhle. Ale napadlo mě, že možná bylo takhle jako odhlasováno, jako zvoleno za nás, nebo já nevím, jestli ty jsi byla se účastnit třeba voleb nebo ne. Tak jestli tohle nemohlo být nějaká symbolika, jakože se nám to líbí nebo ne, tak stejně za nás někdo jako hlasoval, nebo tak se to často prezentuje, tak jako použil nás hlas a bylo. Samozřejmě ne, u mě to bylo nastydnutí, já jsem to zmínil tady před vysíláním, že jsem měl vteřinku a půl, dvě na rozmyšlenou, jestli strčím do úst po dceři nastydlí tu housku nebo ne. A nedal jsem na instinkt, strčil jsem jí tam, vyhrál harpagunek a teď si to vyžírám, takže dobře mi tak. No jo, jo. Jako mě vlastně takhle, jak vlastně vzniklo to téma, že jo? Já jsem ti říkala, že ráda budu zase vysílat společně, ale že mám ten hlas trošku takový nakřápnutý ještě. A ty si hezky vymyslel téma. A mě vlastně tam hnedka jako běželo to, ani ne tak to téma voleb, ale spíš to téma toho, jako co se vlastně děje, když takhle jakoby si zvolíme toho někoho, jo, kdo to za nás vyřeší. Protože tím se vlastně, to je ten moment, kdy se vzdáváme svýho hlasu. Jo? Ne, že jako hlasuju a vyberu si nějakou variantu. To si myslím, že nutně nemusí znamenat, že si jako zahodím svůj vlastní hlas, protože tam si můžu vybrat něco, co prostě chci, že jo? Jo? Že prostě pověřuju, ano, tady tohohle toho člověka, ať jde někam na úřad a tam za mě jedná, protože tohohle chci. No, to si myslím, že není ztráta hlasu, to je vlastně pověření vykonáváním jako nějakých rolí. No. To, že ti naši politici to úplně nechápou a nedělají, druhá věc. Jo, ale v principu bych to nebrala tak, že když chodím někdo k volbám, takže se zbavuje svýho hlasu. Jo. To si myslím, že je zase taková jako trošku manipulace, jo, že vlastně vždycky záleží ve všem, co děláme, na tom, s jakou motivací to děláme. Jo. Že když půjdu k volbám a budu si říkat, no musím zvolit tady toho menšího blbečka, jo, nebo menší zlo, nebo jak tomu lidi jako různě říkají, tak samozřejmě se musím cítit okradená vlastně o svoji vlastní sílu, protože s tím tam jdu, že jo. Jo, já si tam jdu prostě jak oslík, jako hodit něco do urny, protože musím, no tak pak samozřejmě jdu do toho pocitu té podřízenosti, nebo postoje té podřízenosti, ovládatelnosti, jo, a vlastně nechávám se zneužívat. Ale když se pro něco prostě rozhodnu a vím, že to takhle chci, tak se tam můžu cítit úplně jinak a můj hlas mi zůstává. Jenom jsem vyjádřila svým hlasem, teda na tom papírku, co chci já. Jo? A to si myslím, že je vždycky dobrý. Ať už jsme vlastně v jakýsikoliv situaci a je potřeba se tam nějak rozhodnout, tak aby jsme to vlastně do toho nešli s tím pocitem, no tak jste mě donutili, abych vám na něco kejvla. Jo? To může být i v rodině, že jo? To nemusíme chodit k urnám, ale když tam vlastně půjdu s tímhle pocitem, tak vždycky budu vlastně naštvaná. A i když to udělám s tím, že vyhovím těm druhým, jo, jako nevím, partner něco chce, já to chci jinak, ale aby byl doma klid, nebo aby na mě neječil, nebo aby byl se mnou spokojený, abych nebyla odmítnutá, tak mu to odkejvu. Jo, a tím se vlastně vzdám teda svýho hlasu, jo, protože já jsem neřekla pravdivě, hele, mně se to vůbec nelíbí, ale nemám chuť se s tebou o tom dohadovat, nebo prostě dobře, nechám to na tobě, ale moje rozhodnutí to není, jo, takhle bych to já neřešila, tak aspoň si v tom nechám nějakou pravdivost a není to, že já jsem ti to posvětila, jo, sice se skřípajícíma zubama, ale posvětila, jo, prostě neposvětila, nelíbí se mi to, ale ty si to stejně uděláš, jak chceš, no tak jako, tak to tak bude, ale ne, protože to říkám já. Mně to u těch voleb přijde vlastně jakoby podobný, já nebudem používat třeba tu politiku, ale dáme třeba ten rodinný příměr, tak mě napadá, že já se třeba rozhodnu samostatně, že chci třeba letět na dovolenou. Partnerka a dcera letět nebudou chtít, ale já jim dám vybrat, jestli můžeme letět do Egypta nebo do Řecka. Jo, tak to je asi jakoby přesně to, kde jim vlastně jakoby ten hlas, jo, kde oni ho odevzdají, pokud vlastně neřeknou, že tak sám.
My lidi nechce, že jo? No, Jo, jasně. protože potom, když dám někomu, kdo nechce volit, protože má pocit, že nemá co z té volby, tak to už vlastně bych za krádež vlastně považoval. Protože, anebo zase ten druhý typ té manipulace, to, že k volbám nejdeš, tak vlastně stejně volíš. Jo. To mi taky přijde vlastně podobně manipulativní. Ty jsi ale nešel, ty jsi tam nehodil, takže jsi volil tohle. Říkám, ne, já jsem nic z toho nevolil. Já jsem tam nebyl, takže jako mi nevnucujte, že to, co si s tím rádo by propadli hlasem, potom oni dělají, to není moje věc. Jo. Já jsem jim k tomu kompetenci určitě nedal. A aby mě někdo nutil, aby tohle nemohli udělat, abych vybíral mezi jejíma dvouma zlama nebo pěti zlama. No. To je taky pěkná manipulace samozřejmě. No, ale sranda je, jako na tohle to je hrozně jednoduchá odpověď, jako když člověku někdo cpe, že když tam nepůjdeš, tak se zvolí tam ten, jo. Tak když jakoby na to řekneš, no dobře, tak tam půjdu a zvolím toho, ale co ty nechceš, jo. Tak to ty lidi jako hodně rychle berou zpátečku, jo. No to tam nemusíš chodit, to tam teda nechodí. Jako, to je dobrý nápad, ale to mě nikdy jako nenapadlo, protože já s tím moc konflikty nemám, lidi jako nějak se s nimi o tom jako nedebatuju dlouhodobě. Ano, mám štěstí, že to vidí dost podobně jako já. Tak to bych mohl příště použít. Takže zjistit si vlastně, co volí tam ten člověk a upozornit na to, že pokud budu volit já, tak budu volit přesně to, co je proti a pak mám vlastně svolení. Že to je to menší zlo vlastně. Jako. No. Pro něj. Jo. A já jsem měla ještě jako hrozně zajímavý věm. Nic jako si z toho neberu jako nějaký speciální závěr, ale byl to velice zajímavý pocit, když vlastně ty volby skončily a bylo to fakt takový jako nepříjemný, že jo, na Facebook toho byl úplně plný, prostě co máš volit, nemáš volit, jo, jaký katastrofy nastanou. A furt se mlelo to větší a menší zlo, jo, furt jako všude, tohleto, jako já jsem na to hrozně často narážela. A když ty volby proběhly, tak mě tam jako takový ten pocit, kdy ti jako vběhne ta myšlenka do hlavy, jo? Že to není něco, na čí se jako dumáš nebo tak, ale najednou to prostě cinkne, takový jakoby vnuknutí, nebo já nevím, jak to nazvat. A já jsem v tu chvíli cítila takový jako, ale co když to není ani jedno zlo? Co když ani jeden z nich není zlo a je to dobro? Co když vlastně jsme vybírali jenom mezi dobrama? Jo, jako ať už tam jdu nebo nejdu, nebo koho z nich vlastně vyberu. Ale jakoby vlastně všechno tady to, co se odehrává a ty varianty byly jako jenom cesty pro to, kam, jakoby, jak můžeme někam dojít a něco se naučit. Jo? A že vlastně jakoby ty, co vypadá jako to zlo, že jsou možná jenom jako prostředníci toho dobra. Jo, a byl to velice jako zajímavý pocit, jo, že jako prostě bylo to pro mě velmi zajímavý, velmi příjemný. Tak možná si můžou diváci nacítit, jak to působí na ně. A fakt to bylo jako takový pro mě uzavření toho tématu. A přišlo mi to jako, že prostě možná je to všechno ještě úplně jinak. Jo, než si všichni já to takhle vnímám, to mě uklidňuje. Vím, že ty jsi to myslela trošku jinak, ale já to vnímám tak, že jako, když tam bude to zlo v úvozovkách to větší, kdybych to zůstal u toho tyho menší větší, tak to zase bude rychlejší, budeme to mít dřív za sebou, ať už to bude, co to bude. Jo? A může se projevit, dejme tomu přesně, ta zkušenost nebo to poučení, ač ono se trošku nabízí, že jsme malinko jako neponoučitelný, jako společnost, myslím. Jako jednotlivci každopádně, ano, ale jako společnost si myslím, že to jedeme furt těch samých kolejích a ještě to chvilku trvat bude a asi jedny volby na tom zřejmě nic nezmění. Ještě si těch voleb budeme muset jí střihnout asi pár desítek, stovek třeba, když si něco změní. Třeba ne, třeba už ta změna proběhla, že? Už se na to ladíme a to je samozřejmě každýho věc. Já mám taky pocit, že to není jako zrovna plošná záležitost, to probouzení. Ale vlastně možná je takový jako neúplně efektivní z pohledu lidí, kteří mají pocit, že jsou nějak probuzený nebo vědomější. A to neříkám, že jsou, jo, protože my můžeme mít pocity a dojmy opravdu různý, jo, že to být úplně jinak. Ale že ta cesta jakoby je prostě přijmout to tak, že pořád je to o mně a o mém životě a co s nimi já budu dělat, jo, jak já budu reagovat prostě na ty vnější okolnosti. A nečekat pořád na to, že už se to jako spraví. Jo? Že už tam konečně bude nějaká normální vláda, která chce něco pro lidi a ne pro sebe. Jo? Nebo že lidi začnou volit jako nějak rozumně. Že přestanou být slepí, přestanou být manipulovatelní a tak. Ale to prostě podle mě nenastane. Rozhodně ne v nějaký blízký době. Jo? A když prostě tohle to necháme být, jo, a uvědomíme se, že prostě to, co je v našich silách, je prostě to, co, o čem rozhodujeme my
a toho si budeme víc hledět. A tím neříkám jako uzavřít se a nevnímat vůbec, co se děje venku. To si myslím, že jako nemá smysl. A vždycky je dobrý být jako v obraze, aspoň rámcově, jo, v tom podstatném. Ale prostě je svůj život. Jo, svůj život a svoji energii vlastně neplejtvat na tady tyhle ty jakoby věci, protože jako myslím si, že žádná zásadní změna se jako nestane. Jo, nebo určitě vně. Jo, s tím, že my budeme čekat doma a budeme si říkat, no konečně jako už přijde ten spasitel. Jo. A to si myslím, že právě to téma toho odevzdávání toho svého hlasu nebo vzdávání se ho, že vlastně my furt hledáme ty vnější autority, které to budou prostě dobře řídit. Jo. A to nemusí být jako tak daleko jako vláda. To může být klidně partner. Jo. Že mnoho lidí nebo mnoho žen i mnoho mužů si myslím, že si hledá ten protějšek s tím, že on mi pomůže žít ten můj život. Jo. On bude vědět, jak to mám dělat. On mi vlastně bude radit. On bude ten, na koho se můžu spolehnout. Jo. A pak vlastně se v tu chvíli zase znova dostáváme zase do té dětské role, jo, kdy znova vlastně toužíme potom mít vedle sebe tu maminku, která mi zajistí ten bezpečný svět, jo, se kterou je klid, která ví, co mám dělat, jo, říká mi, jak to mám dělat, vede mě, jo, a konečně můžu jako spočinout, uvolnit se, jo, a vlastně jenom být. Jo. A já naprosto rozumím ty potřebě, ty touze, aby to tak bylo, ale ono to prostě neexistuje. A pro mě tohle bylo, jako i já sama jsem si to vlastně procházela před pár týdny. Psala jsem o tom i článek, kdyby si to chtěl někdo přečíst jako v klidu, a procítit si to. Že vlastně jsem to taky v nějakých aspektech hledala. Jo? Jako vlastně tady z toho bodu toho dítěte. Samozřejmě jsem si to neuvědomovala, ale všimla jsem si toho jak u partnera, jo, že vlastně jsem si říkala, no ale jak to, že on někdy jedná tak, jak jedná a mně se to nelíbí a mně to nepřijde fér a není to správně a takhle by to nemělo být. Jo? Nebo jsem si to všimla třeba na kamarádkách, jak to, že když tohle to všechno jako vědí, jak to, že v některých aspektech svýho života se chovají tak a tak. Jo? Teď to není přece v pořádku. Jo? A vlastně znám to u sebe odmala, že mám takový jako potřebu, aby věci byly správně, aby byly fér, jo? Aby byla spravedlnost, aby byly ti k sobě byli slušní. Což není špatně. Ale špatně na tom je to, když to vlastně po nich jako chci. Jo? A zase ta motivace, jo? Zase to, co je důležité, je ta motivace. Že já jsem to chtěla proto, abych se mohla spolehnout vlastně. Jo? Abych se mohla spolehnout, že doma v tom partnerství, tam je to OK, tam nemusím nic hlídat, tam prostě mám toho dokonalého partnera, který se vždycky chová perfektně a je to přece takhle správně. Jo? A mám ty kamarádky, který taky prostě jsou už jako dostatečně správný, jo? Už jsem si dostatečně dobře vybrala, jo? Ale prostě takhle nikdo není. Nikdo není z nás takhle dokonalej. Jo? Můžem si to o sobě myslet, to samozřejmě, ale prostě to nejde. Jo? Není to lidský vlastně. Jo? My jako lidi jsme chybující a je to normální. A když vlastně si to dovolíme přijmout, tak se vlastně jakoby uvolníme, přestaneme na to furt jako koukat z toho dětského pohledu a hledat ty autority, jo, a někdo, jako teďka vlastně jsme si to kolektivně vyzkoušeli, kolik lidí vlastně miluje tu autoritu, která nabízí ten řád, jo, a pořádek, jo, což bylo až jako vlastně srandovní, jak okatý to vlastně je, když se na to člověk podívá jako z tohohle pohledu, že vlastně obrovský statisíce až miliony lidí po tomhle touží. A já tomu rozumím, já mám taky ráda slušnost a takovýhle věci, ale vlastně neměli bychom být ochotní pro tu vidinu toho, že to někdo udělá za nás, mu vlastně tu svoji sílu odevzdávat. No, to si myslím, že je naprd. No, a jedno vlastně, komu to vložíme do rukou, jestli nějakému úředníkovi, a politikovi, tím myslím, protože to jsou jenom úředníci, že jo? Nebo měli by být, neměli by být žádný modly.
Jo, a nebo jestli to budou partneři nebo rodiče, že jo, to u těch vlastně se to naučíme jako první. Nebo ti přátelé, nebo nějaký guru, že jo, nebo my dva bychom mohli jako být, taky být takový jako příklad toho, že by to někdo mohl brát, takže když jsme to říkali my, tak to musí být správně. No, ale my jsme taky jenom lidi, že jo. Taky se nám mohlo podařit jako v nějakých prostě věcech být ve slepý uličce a vnímat to prostě třeba špatně nebo poplatně nějakému svýmu stupni vývoje.